Zdravím přátelé, já jsem Farky a vítejte u dalšího videa. Jak můžete vidět, dneska to není žádný zajímavostní video, no možná se něco zajímavého dozvíte, ale o mě jde o to, že si ukážeme nějakých pár dárků, co jsem dostal k Vánocu. Dostal jsem pár dárků od rodinných příslušníků, tak i od vlastně jiných společností. Jaký to jsou a co to je za dárky, to se nedozvíte. Tohle video už dělám podruhý, protože na poprvé mi to kocour vypnul, když prošel tady po noťasu, který mi natáčí, nahrává zvuk. Který byl v podstatě od někoho jiného. Pocoure, co tam děláš? Tak, bez nějakého zdržování. Mám tady tričko, to jsem vám chtěl ukázat předtím, pak jsem si ho dal na sebe, teď už si ho sundávat nebudu. To byste se na mě chtěli podívat. Hele, to je indiánské tričko od maminky a je docela příjemný a je takový jako zvláštní, ono to tam, že to není potisk, mně to přijde, jako by to bylo takový gumový. Když to asi nebude. Jo, je to takový zvláštní potisk. Hele, pěkný. Vzadu tam je nějaká bůvolí. Já se vám otočím, možná to bude vidět. No, oblečení. Já jsem teda čekal nějaký ponožky a trenky, znáte to. Ale abych se přiznal, já jsem říkal, že na Vánoce nechci vůbec nic, že všechno máme. Máme střechu nad hlavou, máme zdraví ruce, zdraví nohy, jsme všichni zdraví v rodině, máme co jíst a to je hlavní, kde spát. Navíc máme dvě kočky, já vám je pak ukážu, jestli je někde naleznu. Ty jsme si pořídili před Vánocema, no, díl před Vánocema, ale to jsou takový dva naše dárečky a to nám stačí, teď státě. Tak. Přejdeme k nějakým dárkům, co jsem dostal. Pití, pokud někdo pijete pivo, dostal jsem Basu piv, asi nějakýho mixu nebo co to je, ještě jsem to neotvíral. Já už teda moc nepiju alkohol, takže to pivo bude muset vydržet minimálně do léta. Doufám, že se neskazí. Pak si myslím, že když bude teplo, že si dám. Tak, další věc. Tady takovýhle gumový, já vám zapnu tady foťáček, ať se pokocháte. Jo, tady můžete vidět, tohle jsou nějaký takový jako gumový parchanti, mě to přišlo, takový kostky, jsem si říkal, co to je, to bude určitě do vany, už jsem se těšil, protože já nejsem často ve vaně, většinou se sprchuju, ale když jdu do vany, tak tam jsem 2 hodiny. Někteří to máte možná stejně a určitě mi rozumíte. Nakonec jsem přišel na to, že to jsou kostky, které dáte zmrazit, hodíte je do pití, ale oni, jak jsou v plastu, tak se neroztajou a nenaředějí vám pití. Jak víte, já říkám, moc alkohol nepiju, takže do koňaku si to nehodím do rumu, že nevím, jak to budu používat, možná v létě do piva, nevím, nebo do čaje, do studeného, do ledového čajíku, možná. Ale líbí se mi to, jak je to barevný. Pořád tak. Další věc, jídlo, může vám přijít jiný. Farky, proč dostali jídlo? Hleďte, tohle je nějaká speciální šunka, ne, že bych vám chtěl dělat reklamu, ale když se na to mrknete, jo, snad to bude vidět, 96% úplně takový, mě takový úplně dokonalý masíčko. To je, ještě včera to běhalo, vám to říkám, jak to je čerstvý. Další věc, dostal jsem Oscara, dámy a pánové, kdo sledujete můj Instagram farky.cz normálně, tak jste zjistili, že jsem dostal Oscara, já vám ho tady zase ukážu. Nemůžu říct, jestli to tam je vidět, takže vám to přečtu, je tam napsaný vyznamenání pro mého nejlepšího bráchu, youtubera. Tak, o co jde, co to je za dárek, tohle bylo asi jakoby nejlepší dárek pro mě, z toho důvodu, že moje ségra, který je 8 let, tímhle zdravím, ahoj Ivo, chtěla k Vánocům, prosím vás, přála si k Vánocům tohle, aby mi tenhle dárek mohla dát mně pod stromeček. Takže ona si vlastně přála dárek pro někoho jiného, aby mu ho mohla dát. A což je krásný, a na to, že je 8, si myslím, že to je perfektní, protože většina z nás jako chce dárky pro sebe, nebo když jsem byl malej, tak určitě. A je fakt krásný vidět, že někdo chce dárek pro někoho ostatního, že chce darovat a nejenom brát. Což si myslím, že u 8letého dítěte je to docela dobrý posun. Pokročujem, šáhnu po noži. Ještě předtím, než zaříznu tenhle dárek, tak pokud vás zajímá, co jsme si dávali s Káťou nebo nedávali, tak já jsem jí výslovně zakázal, aby mi cokoliv dávala, absolutně jsem všechno odmítal. Koupila mi tuhle čepičku, takže to si myslím, že se dá počítat jako dárek, je moc hodná, ale říkal jsem, že nic nechci, že všechno mám. Jediný, co jsem chtěl, že od babičky, aby udělala dobrý salát, co dělá. A ten jsem si nakrát, už je snědenej, a to bylo takový hlavně klid, pohoda, žádný stres, víte, jak to je. Takže my jsme si jako nic nedávali, že bychom si dali nějaký hodnotný dárky. Většinou, co si dáváme v průběhu roku, že si nakoupíme, co potřebujeme do bytu. Když o tom teda mluvím, tak my máme 2 kocoury a ty dostanou skvělý dárek. Po Vánocích nebo na Nový rok v lednu dostanou kastraci. Ty budou nadšený. Ještě jsem takový dárek nedostal. Tak hledajte. Takhle, teď víte, jak to chodí u nás.
A já vlezu do tohle. Tady vám to ukážu, ať vidíte zase, co jde. Tady mi přišel takovýhle balíček od Škodovky. Zase na Instagramu to někteří z vás viděli a všichni si říkali, tady je napsáno super, si říkali, Farky si za YouTube money koupil Superba. No, ten by musel být leda tak hračka Superba, na toho bych možná měl. Tak, ale já to rozkuchám, já teda vím, co tam je. A co tady vylejzá? Hop, je ono to obráceně, takže tohle zahodíme. A tada! Tak, pro ty, co nevědějí, co to je, tohle je knížečka, kterou vytvořila Škodovka ve spolupráci ještě s některými, ale tadyhle jsme mají někde toho autora, já vám ho možná zkusím najít. Tak, hlejte, tady to je. Škodovka to vlastně vytvořila se spolupráci tady a napsal to Petr Stančík. Je to z budoucnosti, myslím tak kolem 2050-60. Nejzajímavější na tom bylo, jak jsem se k tomu dostal, někde tam byla reklama a v podstatě jste tu knížku nebo ty některé části jí četli na Messengeru. Psal si s váma nějaký člověk, pravděpodobně to byl asi robot, a odkryl vám vždycky část příběhu a vy jste museli splnit nějaký úkol, takže se tam ptali třeba, jaký byl výkon počítačů ve Škodovce, jo? Takže jste si to museli najít, zadat. On řekl, buď zadali jste to špatně, nebo správné heslo, jo? Nějaký tenhle ten kód, a odhalilo vám to další část příběhu s tím, že do Vánoc se otevřel celý příběh a zároveň jste dostali zdarma tuhle knížečku, když jste se tam zaregistrovali. Já vám zkusím ukázat jenom, o čem to je. Že by to měli vydávat v knižní podobě a nakonec to přišlo. A přišlo to zdarma. Kdo si to o to požádal, tak mu to asi dali zdarma. A já jsem to radši nečetl, nechtěl jsem to dočíst. Takže jsem to ukončil asi u třetího dějství. A tady to je pěkná část. Jo. Tak, tady má tu svoji káru. Měl by tam mít Škoda Legion. A nechtěl jsem to dočíst dokonce, ať si to dočtu. Ne na Messengeru, tam si můžete... Tam se skoro každý den, ale pěkně v papírový v knížce papírová verze. Tak, to je jedna věc. Parádní. A další věc. Helejte, pak tady mám další balíček a ten je v podstatě větší. A to už vypadá na pěkného macka. Někteří z vás si všimli, že jsem měl na Facebooku soutěž od Gearbestu. To je vlastně nějaký čínský obchod. Zboží z Číny, takže takový to tradiční, že čekáte měsíc, dva, než vám to přijde. A oslovili mě... Není to teda placená spolupráce, abyste se nečertili v komentářích, ale normálně mi nabídli, že mi něco zašlou, když si něco vyberu. Bohužel to nestihlo přijít před Vánocema, takže to nebylo samostatný video. Skvělá práce, Česká pošta. Ale došlo to vlastně až 25. nebo 26. jsem se rozhodl, že to dám takhle do jednoho videa. Tímto odkaz vám hodím ještě na Gearbest, kdybyste nevěděli, co to je. Mají tam dobrý věci. A ještě zmíním, že na Facebooku jsem měl od Gearbestu soutěž. Gratuluju všem, co dostali soutěžní dárky. A tam mi vlastně Gearbest sponzoroval soutěž v hodnotě asi 6000 bez akce. Koukneme na to, o co jsem si napsal a co jsem vlastně dostal od čínského Ježíška, řekněme. Mají Číňani Ježíška? Nebo to je nějaký Mao Tse Tung Ježíšek? No to nevadí. Koukneme se, co jsem dostal. Byly to takové blbosti. Chtěl jsem nějaký jakoby co nejlevnější dárky, abych vám doporučil, a buď si tam můžete něco koupit, třeba nějaká inspirace pro někoho na narozeniny, nebo třeba na příští Vánoce. Doporučuji to kupovat určitě radši půl roku předem, protože před Vánocema Česká pošta jede na 2%. No to jsem přehnal. Tak jdeme na to. Už jsem vím, fešákoj. Já teda vím, co tam bude, já jsem si to žádal, ale vy to nevíte. Tak. Ale tady to vypadlo. Seznam toho, co tam má být. A já to tady vyskládám. Tak, asi bych začal od toho nejmenšího, tak já to tady uklidím, hodím si to vedle a mrknem na to. Takže první věc se mně líbila tato skládanka. V podstatě jde o kovovou skládačku. Asi to není nic novýho, možná, že dřív se dělalo něco podobného. Já si pamatuju, že jako malý jsem měl jakoby plastový. Jako něco podobného v plastu, to kovový, já jsem věřil jsem tomu kovovýmu, protože to tak člověk nezničí, protože když si máte ruce jako já, takovýhle párky velký, tlustý. Ale teď vypadá to takhle, bude to malá postavička, nebude to nic extra, ale jen tak se to nezničí. Jestli nevíte, o co jde, mělo být o nějakýho ze Star Wars, toho robota C-3PO, myslím. Já to pak někdy dám dokupy, můžem to dát do nějakého videa, kdybyste chtěli, nebo na streamu vám to určitě ukážu, když se zeptáte. Další balíček,
ti z vás, kteří hrají hry, nebo jsou znalci z nějakých nožů, tak asi poznají, co tohle je. Já se v tom nevyznám, mělo být o karambit. Takovýhle věci. Já dělal jsem video na YouTube na nejdražší předměty herní nebo virtuální a jedna z nejdražších věcí byl právě ze hry Counter-Strike. Takovýhle karambit. Tak pozor, je trošku ostrej jako. Říkal jsem si, že to bude nějaká jako maketka nebo takový výstavní, ale jako tímhle, kdybych se píchnul, tím bych mohl rozbalovat i dárky, hele, tak to budeme pokračovat. A líbí se mi, jak má takhle to zbarvení, vidíte to? Je tak pěkně zabarvený. Tuhle tu pochvu, jak bych to řekl, no, u mečů se to tak říká, nevím, jestli co to je za pouzdro, a na krk, nevím, jestli to budu nosit. Ty, já jsem normálně indián. To je indián, tady kudla na krku. Jdeme dál. Tohle by měl být balíček takových těch nástavných čoček na mobil, víte, jak to občas je, že vám to přiblíží, oddálí. Nikdy jsem nevěřil, že to bude fungovat, proto jsem to vyzkoušel. Nebo proto jsem si to objednal a vyzkoušíme, jestli to funguje. Ať víte, že jestli si to koupíte, tak ať nemusíte vyhazovat třeba 200. Jo, jestli to je hovadina. Tady nějaký hadřík na vyleštění, ježiš, mě tady škrtí to kudla. A je tady volno. Helejte, takhle to vypadá. Je tady takováhle, já nevím, jak bych to nazval, prostě taková klipsa a tím to můžete přicvaknout v podstatě na telefon. Mělo by to být univerzální a jak vidíte, je tady sada takovýchhle malých roztomilých. Takovýhle čoček, vidíte to? Tak, já jsem si teď zahodil krabičku, takže nevím, co tam je, ale měla by tam být na dálku, no já si to musím podat, vydržte. Jak to tady ukazujou, je tady rybí oko, to znáte, to je takový zakroucený, že vidíte víc. Tohle to by mělo být jako panoráma nebo širokouhlí. Pak, co to je? Makrolens, takže 15x přiblížení zblízka jenom. Něco jako takový malej, jak bych to měl říct? Jako takový, jakoby mikroskop na telefonu, no. A co tady je? Teleskop lens, to nevím, co to znamená. Jestli to je nějaký na přiblížení. A CPL lens, absolutně nevím, co to znamená. Prostě to vyzkoušíme a uvidíme. Tak, mám to tady, já jsem demontoval mobil a co to tady máme? Tady když máme zrovna tu makro, takže já to tam namontuju na ten telefon a z telefonu vám ukážu nějaký záběr, abyste viděli. Jsem zpátky, mám tady nějaký předměty, mám tady, helejte, 2 korunu, mám tady sponku a prstínek a ukážeme si na tom, zkusím vám na tom ukázat, jak by to vypadalo, tak helejte. Začne to zaostrovat, střevat až blízko, helejte, my už jsme u toho děsně blízko, asi by byl dobrý u toho, si myslím, stativ nějaký nebo držáček, no a vidíte, tady úplně vidět, jak ta mince je úplně poškrábaná, vidíte to, ten detail, no tady mince, zkusíme tu sponku, já nevím, co by tam mělo být vidět na sponce, pro tohle, co jsem našel tady po ruce, to je nějaká hryz, nebo to je špinový, úplně, jak to je přiblížený, hustý, a ještě si tam dám ten prstýnek, tohle to by měla být replika z Pána prstenů, je to samozřejmě z Číny, taky z nějakého Gearbestu nebo něčeho takového, takže to bude. Samozřejmě to bude pravděpodobně tahle replika. Asi z nějakého zase Gearbestu nebo od někaď, protože to stálo 20 korun, takže asi jak. Že tam je ten nápis, on tam byl, on se už ošobroval, ale vidíte, jak to je plně i tohle. Tohle to je ten víčko, nebo ta zákrytka ty jakoby ty čočky, tyhle malinký. Jenom pro porovnání takhle z dálky vám to ukážu, na co se koukáte. Tak, já jsem to přeskočil, půl hodiny asi jsem koukal na ty nástavce na to. Nebyl tam žádný extra rozdíl až na tuhle přibližovací, takže pokud byste chtěli, napište mi, udělám na to třeba special zvlášť video. Já to přeskočím, ať 20 minut nekoukáme, jak to tady měním. Tak, další věc, otevřu zase karambitem. Otevřu svým karambitem, to prošlo jako máslo, no tak ještě by ne, když to byla izolepa. A co to tady máme? Tady to je těžký. A koukněme na to. Je to chytrá žárovka, já jsem chtěl tuhle, tady to nějako, chytrá žárovka, já ji pak poskouším. A já jsem to chtěl poskoušet, že bych si vypínal světlo jako z postele třeba, měl by i měnit barvy, ale uvidíme. Já ji pak hodím, když tak to střihnu a hodím sem nějakou ukázku, jak to svítí. No, jdeme dál. Jako předposlední, tady mám plasma ball, to se mi líbilo, to asi všichni znáte, to je normálně.
to všude dávají, v nějakých hororech nebo takových, jakože tam jsou kouzelníci, tak to tam takhle svítí společně s lávovejma lampama. Tak, takhle vypadá tenhle chudáček. Ono by to mělo být i na baterky, ale mně se líbí, že to je i koukněte na USBčko. Doufám, že mi ten noťas utáhne tuhle lampičku. O, a svítí to. Tak, vy to nevidíte, já to ukážu na mobil. A jdu zasnout světýlko, tak se nebojte. Já jdu zasnout, až vidíte, jak to svítí, tak se nebojte, prosím vás. No, ale tohle je nádhera, vidíte to, jak to svítí. Ono by to mělo fungovat i tak, že když na to šáhnu, že by to mělo svítit tam, kde na to šáhnu. O, ale to je nádherný, vidíte to? Nevím, jak to je vidět na tom mobilu, ale jako v reálu to je ještě hezčí. Tak z tohohle jsem teda nadšenej, i když nevím, jak dlouho to budu používat, ale pokud máte třeba noční stoleček a představ, že usínáte, máte tmu, tak to je úplně nádherný. Nebo pokud člověk je vystresovaný, přijde z práce nebo to a bude si... A dobrý je, že s tím na to můžete i šahat, to... Nevím. Takovýhle hovadiny se mi prostě líbí. A poslední, tady je velký pytel. Tak. No, nevím, jak jste obeznámeni s firmou Xiaomi, ona... Většinou lidi znají, že dělá telefon jenom, ale oni začali dělat různé věci, jako různé žárovky, chytrý zařízení. Viděl jsem i boty Xiaomi, které měly inteligentní čip, kartáček elektrický Xiaomi, čističku vzduchu a tak dále. Ale ten je krásný, vidíte to? Zelený zevnitř. Já jdu za vámi. Ale tak ten je nádherný. Leďte zevnitř. Je tam dokonce i pytlíček Xiaomi, takový ten na pohlcování vlhkosti. Já když jsem ho viděl na internetu, tak se mě fakt líbil. On kolik má? To moc nemá, tady je taková otevřená kapsa, jedna po straně. Jasný, tady po straně druhá. Vepředu na zip jedna. A velká, no. Jako jasný, není to nic extra, ale hlavní, proč se mi líbil, je proto, že tenhle batůžek je nepromokavý. Já totiž nevím jak vy, ale já většinou jezdím na kole, po Pardubicích ani autem jako na nákup, leda nějaký velký věci, jinak se to nevyplatí, nastartujete a už byste zas brzdili. Já ho vyzkouším, kdybyste někdo měli zájem, nemáte aktovku, tak vám řeknu, jestli se za týden rozpadne, nebo jestli se mnou bude další třeba 5-6 let, jako jsem měl můj předchozí batůžek. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali, doufám, že jste vy měli štědrýho Ježíška a že jste to prožili a i prožijete zbytek svátku a celý nový rok dokonale, že se vám bude dařit. Přeji vám všem jen to nejlepší, ať se vám daří, přeju i sobě, ať se mi daří a jestli mě nebudete odebírat, tak Oscar tady přijde o hlavu, jo, já vím, je vám to jedno. Tak, pokud by vás zajímalo, tak já všechny ty věci dám do popisku pod video. A abyste se mohli podívat, kdybyste si to chtěli koupit, nebo byste chtěli obdarovat někoho, ať víte, o co jde. Tuhle sošku pak zkusím sestavit. To je asi všechno. Já doufám, že jsem vám nezabral moc času. Mějte se krásně, přátelé. A já ještě jednou vám musím říct, všechno nejlepší do nového roku. Mějte se. Pa, pa.